Jak vystřelil. Jeden klacek větší než to by, ne? A to by gentleman, oni se přenechával, ale s Eliškou se o to rvou. Ty jste potral strachy, že? Tyne, no ptyne. A co bude na šipáka? Kde je šipák? Je to šipánský, jak když máte bez domové. Tak. Tak šipáku každý, kde je? Dobrý, to chci, aby si mě napadlo.